Na okno klepetí, paprsek z perletí, měsíc ho poslal za tebou. Já šlapu potichu, mozaiku chodí. Co mi to tady vyvádíte? Člověk se nemůže ani v klidu za sebe vraždit. Ani ne. S Bohem na svému žalu do louže hodil splín, do bláta nebo... Vyslej tvůj majetek, teď je to úplně prázdný! Já to nenotištím. On vás ničí, je to žádný. Já ho chcou! Milujem tě! Zeptejte se ho! Pro Boha. Všichni nám lžou. Berou si bez ptání. A vraždí. Pořád dokola. Kdy to skončí?